Zdravím vás, přátelé, s novým obrazem. Jmenuje se Nekonečný paprsek lásky. A je to proto, že je tady ten proužeček zlatý, který představuje to napojení na všechny lidi nahoru i dolů. To napojení na lásku, protože bez toho se nedá žít. A teďko tady je pár lidí, kteří se dívají a už to cítí, to napojení, protože jsme všichni spojeni, že ano? A teď jsem spojená i s váma. Nekonečný paprsek lásky, který je tady v tom světelném kruhu. Když se podíváte úplně zblízka, tak to pořád spiráluje ta barva. To jsem prostě točila, až jsem sem nandala i tyhle ty skoro fluo krásné barvičky, aby to představovalo radost srdce. Protože radost je takováhle veselá. A já se chci jenom veselit, mít radost, spojovat se s jinými srdci na celém světě, spojovat se v lásce, spolupracovat v lásce, tvořit v lásce, tak, aby všichni byli šťastní. Nechť jsou všechny bytosti šťastné.